A svoje historii a Canabis je jednou z látek, která byla hojně využívána. Pokud jste konzumovali Canabis, měli byste dobře vědět, že do otvídele vlastně váš portál Canabis je něco jako zesilovač. Desunuje vaše pocity, desuje vaše vnímání. A tak vás to otevírá. Vlastně otevírá to spirituálně, takže můžete být naladěným více nákoji, čím máte slyšel. Pokud jste někdy konzumovali Canabis, tak víte, že po prvním dechnutí se host intenzivně sesuje. Někteří zaznamenali různé úzkosti a nebo změny ve svém chování, které byly zesimily touto látkou, protože Canabis se původně užíval ne jak dnes rekreačně, že si ho můžete dostat i všude, ale hlavní smysl bylo při používání v rituálech sezetných, či nalezených se na srdce ducha a otevřít tak různé kanály ve svém těle, čistě přepírat a možnosti se více kultivovat a více rozvíjet sám sebe. Například v Jamajce počátku byl Canabis hojně užíván ve skupinách, kde se lidé scházeli a vlastně spolu to trápili čas, kde používali tohle spirituální dostinu, kde vlastně spolu meditovali, zpívali a různě se kultivovali. Tím pádem to bylo něco jako společná aktivity, nebo společný spirituální proces, spirituální rituál. Dnes se lidé odpojují a vlastně konzumují to sami, bez nějakého většího záměru. Canabis bez bás míle vlastně nikam vést. Důležité je, že se všichni měli a zažívali, tak dále setovali a vlastně se snažili to implementovat do života a zapojit to posléze, či konzumování Canabisu na denní bázu několik let se ale stává, že ztratíte úplný dotyk reality a ztratíte smysl. Ztratíte se v sobě, ztratíte smysl života a vplyvujete se od reality. Jelikož rok to my jsme vše. Hlavně zdraví rozum. Mystické Indii byly obětovány rostliny Canabis, šílují, sadové, nekouzili marihuanu pro zábavu, ale kouzili marihuanu smrti, k usmrcení svého ega. To především. Daoisté pro změnu mixovali rostliny marihuany s ostatními rostlinami, navýšení energie a kultivování svého vnitřního vnitřní odolnosti a aby utišili v sobě vše, co jim přinášelo bolest, vše, co jim přinášelo smatek, vše, co jim přinášeli různé vlivy z denního života. Proto byla hlavně marihuana používána. Jak už jsem jednou zmiňoval, Canabis je zesilovač, tím pádem, pokud nemáte všechno v sobě srovnané a urovnané ve vaší hlavě a ve vaší mysli, tak vám Canabis nedělá smutek. A například smutek na vaší mysli. Ti restaurante destrukty do života, ti to užíváním dlouhodobým užíváním se vám život začne rozpadat a už ho nebudete moc poskládat dohromady. Canabis je velice účinný začátku, pokud chcete mít lepší spirituální lidi, nebo jste něco jako Amiles a chcete se projevit, tady Canabis opravdu takovou dostupný branou do toho, abyste rozvíjeli své vůli, ale musíte být zaměření na sílu. A důležité, co si z takových těch vašich sezení odnesete, pokud je to něco, co můžete implementovat do života, je to velice dobře.
ale pokud ne, nedoporučuji kouřit kyselinu v o nižší míře. Rastafariány na Jamajce, to taky nebylo pro ně jenom o tom, aby se zkouřili a přijímali určitou této rostliny, ale je to hlavně o modlitbě a o modlení. Tahle rostlina může být velice dobrým pomocníkem, ale taky hodně špatným radcem, takže i na zmlžení vás samotný